Dostal jsem tip, že u jedné opuštěné budovy na periferii viděli několik psů. Popis seděl na ty, který jsem hledal. Když jsem dorazil, hlavní dveře byly otevřený a po psech ani památky. Rozhodl jsem se to vomrknout. To místo vypadalo jako chrám. Všude podivné ornamenty a sochy. Chodba byla temná jako noc, jen několik míst slabě osvětlovalo světlo svíčky. V tu chvíli mě něco zaujalo. Obraz na zdi jako by mě pozoroval. Byla to krásná řezbářská práce, ale něco tady smrdělo. A to doslova. Ten puch jsem dobře znal ještě z dob, kdy jsem dělal u policie. V kaluži vlastní krve tam leželo tělo. Někdo tomu chudákovi rozbil lebku a už to rozhodně pár dní bude. Všimnul jsem si, že má něco v ruce. Národní muzeum a datum krádeže. No to mě podrž. Kozgorotova dýka. Něco mi říká, že jsem možná našel toho zloděje z muzea. Někdo se ho podal, že by parťák. Jenže co má ta dýka společného se zmizelýma psama? Začíná se to komplikovat. Tohle místo přineslo víc otázek než odpovědí. Ale jsem na stopě.